Kolonádní koncerty se staly již neodmyslitelnou součástí lázeňské sezony v Mariánských Lázních a patří ke koloritu města. Jedním z nich byl ve středu 22. března koncert Tachovského dětského sboru. My tady zpíváme takový opravdu kolonádní koncert, to znamená, že tam je zastoupená swingová muzika, je tam stará muzika, lidové písně, prostě takový průřez repertoárem. Tachovský dětský sbor je tvořen nejmenšími dětmi z mateřských škol až po studenty škol středních. Tak je kolem 140 každoročně, včetně těch přípravek, to co jsou cvrčci, plamínek, sluníčko, no a tady ten hlavní sbor. Každou třetí středu v měsíci mohou posluchači sbor vidět i slyšet na Mariánsko-Lázeňské kolonádě. A jinak máme takové ty pravidelné koncerty, třeba teď budeme mít 8.4. jarní koncert, kam zveme vždycky nějakého hosta, teď to bude dětský sbor Da Capo Rokycany. Letní soustředění je pak přípravou na následující sezonu a tradičně nechybí ani vánoční koncert. No my teď budeme mít vlastně příští rok takové hranaté výročí 45 let vzniku sboru. Jinak ten sbor existuje ještě déle, protože nejdřív jsem založil a vedl školní sbor, no a pak teprve se vlastně vytvořil městský sbor, Tachovský dětský sbor. Vedoucí sboru Josef Brabenec si chválí hlavně mariánsko-lázeňské publikum. Víte, u nás v Tachově, když máme ty naše hlavní koncerty, no tak přijdou většinou z takových 80% maminky, babičky, prostě příbuzní těch dětí, kdežto tady prostě kdo má náladu, tak poslouchá ve stoje v Mariánských Lázních, anebo odejde prostě. My samozřejmě před sborem máme futrál od houslí, protože musíme vybrat na autobus, jo? Jinak bychom se sem nedostali.